Tak a je to tady, naše první video celoprázdní nové hry Lead Game. Jsme opět v Ostravě, a to v místě, kde začaly naše úplně první tréninky. Naše flow bude začínat zde. Tady se dotknete naší nálepky a vybíháte. Tady bude konec. Já nám jako první pošle natočenou tuto flow, budu je sdílet i na svoji zdi s hashtagem Game 2016. Vyhraje 4 odměny, které už brzo zveřejníme.